No, včera jsme hrávali, nebo no. Vlastně jsme hráli dosti málo. Ano. Většinou se sejdeme sem tam někdy na zkouškách. Ano, ano. A zkoušáte pravidelně nebo občas? Ne, ne pravidelně, občas. Podle toho, jak bude, nebo jak mají muzikanti volno. Mají ranní odpolední směny ano. A z toho a potom hlavně nemocnost a stáří. Rozumím. A kolik muzikantů teďka v Velhotě tak hrává? 12, 13. A to jste sestava, která už je dlouho, ne, spolu? To bylo od založení Rozmarínky, od toho do vyhráváme spolem. Ano. A dá se říct, že to je taková ještě poslední zbytky Rozmarínky? Ano. No, to řekněte, je celá Rozmarínka. No a vy jste zkoušávali jednou týdně, ne? Jednu dobu. Ano. Takže snažíte se jakoby zkoušávat. No a když zkoušáte, tak potom hráváte velice nepravidelně. Když je nějaká akce, tak se připravím na ní jako nátiskový muzikanti. To je potřeba. Ano. Připravit se. Ano, a kde hráváte? Tak třeba hráváte občas před kostelem, ne? Když jsou samozřejmě nahody, na Nový rok, ano. O Vánocách. Takový příležitosti, ano, potřebný. No. Jako stabilně taneční a takové věci to už nehrajeme, protože na to nemáme ani zpěvy, ani na to. Zpěvačky. Ale tady jsou největší problémy s tím, že zaměstnavatelé nechcou pouštět lidi do... Rozumím, my jsme dali muziku dohromady třeba na té Božev nebo na jakoukoliv akci. Ano. Z našich lidí, z Elhoťanů, skoro celou. Jenomže oni jich nepustí. Dřív jich nepustí dom a většina těch akcích je... Buď je o něco dřív, než oni dojdou z práce, a nebo je to tak, že mají odpolední a tak a dneska nikoho nic nezajímá. Jiný to bylo bez problémů, že jsi to nadpracoval a zaměstnavatel tě bez problémů pustil, ale dneska tě nechce pustit skoro žádný a řekne ti, tak buď běž a už nemusíš chodit, buď běž a to nebo ono. Uhum. Takže to je jeden z největších problémů. Dobře, no a řekněte mě, teď máme první den roku 2011 a kdybychom se třeba zkusili podívat třeba na rok 2015, 2020, bude ještě v Elhotě někdo hrávat takto nějaká muzika, nějaká dechovka? Těžko říct. Pochybuju, strašně pochybuju, protože tady je už jsme se o tom bavili xkrát. Je tu zájem o všechny muziky, jenom o dechovku u těch mladých je... Malý zájem nahrátí, třeba při těch hodech tančí, že ty polky, valčiky, všechno, vidíš, veselá chasa, všechno. Ano. Ale do dechovky jít hrát, máme tu akorát dva ty mladší kluky a jinak se nechce nikdo učit. Rozumím. A když aj začali, to už jsme zkoušeli před 10 rokama víc, že jsme jim dokonce nástroje svoje půjčili, protože dneska jsou nástroje drahé. Dáš 20 tisíc za křídlovku nebo za takovou obyčejnou a to málo kdo investuje do toho, ale půjčili jsme jim svoje nástroje, ale oni mysleli tak, že budou tak za půl roku hrávat nebo tak, ale dechovkáře, než vychováš, to je 4-5 roků a to musí chtět a cvičit. Rozumím. A řekněte mě, ale muzikanti tady jsou jako v Elhotě, je tady poměrně dost, myslíte mladých muzikantů i mladých? Ale jiný žánr. Jako. Je, a jiný žánr. Úplně jiný žánr. Ano. Jsou to přímo rody muzikantské, když Pavelci, já nevím, Radochovi, teď... Žajdlíci, Žajdlíkovi také kluci ho nechali. Ano. Nebo Hájci, je celé muzikantské rodiny a vysoce nadaní. Oni zahrají na kdejaký nástroj, ale o dechovku nemají zájem. Takže to je cymbál, ne? A moderná? Cymbál a takové, no úplně jiný žánr. Rozumím. Ta dechovka jim... Zatím nic neříká, ale... Dívejte, a když třeba jsou hody nebo tak se jezdí Blatničanka a podobně, je šance, že by jako by tak trošičku něco ve smyslu Rozmarínky tady hrálo, jako domácí muzika, že by doprovázala, nebo to je, ta naděje je malá? Doprovázet bychom mohli, ale k tanci nemáme, protože nemáme zpěvy, nemáme ani ten kádr, nemáme teď takový, aby jsme mohli odehrát celou taneční zábavu. Rozumím. Takže ono by to moc nepotřebovalo. Potřebovalo by to ze dvě křídlovky a zpěvy a ostatní by hrálo. Rozumím, ale
To nemáme a upadají i muziky, které mají obsazení, ale není her. Ano. Není her a hrát jednou za rok třeba jenom na ty hody. Ano. To je není her, jako není místo, kde by hrávalo se. Není, ano, tak požadavky nejsou. Akce nejsou. Je to akce a je to hlavně otázka peněz, protože je to všechno finančně strašidelně náročné. Když si zavoláš dechovku normálně, nebo teď normálně ani dechovky nejsou, jsou lepší muziky většinou, než takže jsou složené. No, stojí, to je to prostě několik, je to několik muzikantů a to už stojí peníze. Profikama. A ty veznu za tu akci takových 30 přes 30 tisíc. A která ta složka ti to velice může obětovat. Každá ta složka by potřebovala nějaký přínos do té své pokladní. Ano, ano. Takže... A třeba hasičom, kdo bude hrát tady, tušíte? To nám tak... Nevíte, nevíte. Aha. Ale je vám to samozřejmě líto, ne? Že to takto jako samozřejmě, vypadá. Samozřejmě, že je to líto. Však už jsme se o tom xkrát bavili o tom, no ale... Vypadá to tu mizerně, no, tak, ale říkám, upadají dechovky v okolí a hlavně je to problematické aj třeba na ty pohřby. Já chodím rád no, ve Šťánku, hen do Písku a všady mluvím, prahobyčejný bubeník, ale říkám, otázka toho, ne, že by oni neměli kádr, oni mají na nějakou velikou akci kádr, ale zaměstnavatele jich nepustí na tu dobu, kdy se hraje, takže hrají prakticky důchodci, důchodci z celého okolí. Dobře, děkuju moc, děkuju. Tak snad budou lepší časy pro dechovku. No,